Yes. Hrajeme obory, je to obory, 18, je to square. Nemoc. Stůj, Stůj. ole. Jala, ta. A ještě jsem měl hrát tady víc doprava. Počkej, tady jsem vyhodil markovátku. Na Marku si. Tady jsem hrál se šestkou. No. Počkej, na to Marku, aby si pak nenadávali, že? Šestka, jo? To je těžké. Já jsem si přečet ruce, ty ale furt panej. A to zkusí taky tam nahoru. No jest tak. Hoď! Dobrý pad, ty vole. Počkej, no ale. Pozor, dvě. Je pryč. Autobus. To máme na doklepávku tady. To je ono. Výborně. Pardon, vyberem. Teď to bodlo taky, jo? Ano. Výborná. Ano. Ole, par! To musí dát, když to nedá, já dám, tak to je. Rujne! Podle já to nedám. To je málo asi. A pojeď. A jeď. Výlet. Já ti vytáhnu fangli, vole. Ty vytáhnu fangli? Výborná, pan trenér. Máš taky pár? No jistě. Počkej, ne, dohraj si to. Třeba to nebude na 4. Třeba to nebude na 4. Jo, to je dobrá, to je hezká už. No, to je. Vidíš to? To vás může mrzet. To vás může mrzet. Kluci, děkuji. Děkuji velmi pěkně. Možná ještě jednu společnou fotku. Jasně. Dáme tu na. Teďka. Udělám